No, a tady si budeš takhle sedět jako dozorce gamer, tady máš takhle lavičku. Jo, aha, pozor. <laughs> Takže tak, no. No a to pořád ještě není všechno. Ano, to není všechno, Horste. Co pro nás ještě máš? <laughs> a ještě k tomu Pepi dostaneš bedrokovou celu. a zdar jsem Citrona. Se mnou je tady dneska Doč Gamer. Zdravím gamer, zdravím strážníku. Ahoj, zdravím tě Citrone, ahoj. Tak gamer, víš, co máme dneska na pořadu dne? Víš, kam tě dneska beru? ne. No právě, to je to překvapko. Já mám totiž dneska pro gamera překvapení, o kterým já jsem se bavil hlavně teda s Tronem a sám jsem si co na to gamer řekne, ale jakožto nejvyšší zástupce Dodge Police spravedlnosti ano, tady ano, na Mineru, ano, ano, hlavně ty spravedlnosti, ano. ano. <laughs> Žádný úplatky, jo, neberete. Ne, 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 neberu úplatky, neber úplatky, nebo se z toho zblázníš, to je naše heslo, jedno z hesel ne pomáhat a chránit, ale neberu platky, krása. <těk> tak já jsem tady pro Gamerá teda připravil takový malý překvápko a to konkrétně naše bedrokový vězení, na kterým už děláme pár epizod, mm. takže kdo mě sledujete, kdo máte odběr, tak už jste si pravděpodobně všimli, ale dneska to odhalím, dneska to všechno gamerovi ukážu. Zní to takhle dobře? Mhm. Mm jsem rád, to jsem rád. Tak poběž se mnou na křižovatku. Já jsem si dal práci a ještě jsem vyznačil i cestu nedrem, abys tam opravdu mohl s nějakýma hříšníkama lítat napřímo. Takže stačí jenom, když se tady postavíš k tronovi pod tenhle ten otvor, vyletíš za mnou nahoru a tam já už mám normálně udělaný značky. Tak poleď nahoru, super. A všimni si, že tady vede nová cesta, storček. Koukal jsem, že jednu tady máte takovou chaotickou, tak ta levá je naše k tomu našemu vězení. Teda takhle. Kde jsi? Já si letěl jsem podle těch torček. Jo, ty už si letěl podle torček, já na tebe čekal, to nevadí. <laughs> Takže tady je cesta podle Torček, tak jsem to tam vzal. Jo, v pohodě. Jako takhle, jestli budeš chtít, tak určitě budu rád, když to vězení budete využívat, pokud se bude řešit nějaký případ na mineru, pokud byste teoreticky zavírali mě, tak aspoň budu doma, že jo, v domácím vězení, takže to mám, to mám takhle jako promyšlený. Tady už je nějaký portál. Tenhle ten ještě ne, tohle je cizí, normálně pokračuju kolem torček, já to nemám takhle ohraničený stone brickama, ale já tam chci dát deep slate stone bricky chtěl bych to udělat z břidlice, kopii té temné věže v nedru, aby vlastně když projdeš portálem, tak to bylo zrcadlově otočený, aby to nevypadalo ani jako, že se sportnul. Kdyby tě to zajímalo, tak pokud mm -hmm. bys pokračoval po těchto torčkách od toho portálu, tak to doletíš ke mně zase, jo, jenom abys jako věděl, ale... Tenhle ten portál ten vede teda do věže a do samotného vězení. Ty okoukám, ty máš achievementy. Okej, okay, to je hodně dobrý, hodně dobrý. Protože uh... No, normálně jsem jako admin, teďka mm -hmm. ještě není asi jako potřeba, abych na, na sebe vzal nesmrtelnost a spravedlnost mm -hmm. vlastní rukou, protože je to kontrola. <laughs> je to tak. Jojo, <laughs> jo, je to kontrola a zároveň taky certifikace toho vězení, aby se mohlo oficiálně používat. Mm -hmm. To je jak věř z Hexitu. Jako, snažil jsem se to stavět spíš podle fantazie, ale jestli je to něčemu podobný, tak to je dobře. To je jak si tu? úplně stejný a nahoře máš golema. no, bude tam obří ametistový krystal, chci to udělat jako magickou věž. Tak víš, jak si tu. Fakt? Tak to jsem rád, jestli to tak vypadá. To když tak hodím sem divákům nějakou fotku, jestli se mi povede dohledat. Ale já myslím, že vím, kterou věž myslíš. Takovou tu ze Stone Slabu, viď? No, ona byla jako z různých věcí, ale převážně to byl cobblestone, most cobblestone. Mhm, mm a byly tam ty patra s, se spawnerama a nahoře byl golem s dvou truhlou, viď? Jo, ja, najednou už víš, najednou už víš. To víš, tak my to máme teďka s nakaším. Hele, a kdybys šel nahoru, dá ti to přesně na jednu raketku, jo? Když to skočíš správně. Ono asi záleží, jakou máš tu rachý Jo jo, ale já používám tu duration 1, mě se s ní asi jako nejlíp zatáčí nějak. Ale pojď teďka dolů, jestli tě můžu poprosit, protože tohle to není to samotný vězení, tohle je spíš takový orientační bod, kdyby jsi sem náhodou někdy letěl, ale to samotné vězení tak je pod hradem, takže rač za mnou, propadni tímhletím blokem. O, pozor, takový tajný vstup, může být, Jo, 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 může být. nepoužívej elitry hlavně, protože kdyby tě to zavedlo mimo a nezbrzdila tě voda, občas se to bagne, tak bys dostal full damage, ale proto tady je ten hay bale ještě pro jistotu, takže tak. Tak, já vás tady teda vítám, pane Gamera, pojďte dál. Ano, ano, pane, ano, já si, já si tady zalezu, ještě to zavřu. Tak, hele, když přijde odsouzený sem, tak jak je to na šipkách na zemi? Odevzdá věci a půjde do čekárny. Tady dozorca, tron, tady má popsanou židli, kdyby se chtěl jít podívat, tak odloží jeho věci do truhel a potom. <laughs> dozorca. To taky je, dozorca. Je to dozorca, no. Potom teda otevře. <laughs> tu čekárnu, jo, a tady tou pákou, tak vpustí teda toho člověka dál, jo, a tady už je to na tom, jakou máš náladu, jestli chceš, <laughs> jo, jestli chceš mučit, a nebo jestli ho chceš jenom zavřít do bedrockový cely, tak tohle to, s tím mi pomohl Galactus, tohle je skříň utrpení, jak se ti líbí? Uh... Nechtěl bych tam být zavřený. že jo, mě by pořád hrála jedna písnička nejmenovaná, ty jo, nevím jaká, teď si vůbec nemůžu vzpomenout. Drtič lebek. Um... No, jako neříkám, že to musíte použít, ale je to tady, jo, je to možný prostředek. Takže, <clears throat> hele, tady ta páka, tak dá blok dolů, člověk si tam vleze, mám to demonstrovat, nebo si to chceš vyzkoušet? Vlez tam. Ne <laughs> mám helmu, dobrý, tak hele a zmáčni tu páku tady na boku, Nej, ne ne nejdřív tu na boku musíš, abys mě tam jako by zavřel, tak, jo a teďka, <laughs> přesně tak a takhle to funguje a pokud nemá žádný věci, tak není moc jako jak se o tu dostat, no, protože ještě když s tím budeš hejbat pistonem, tak to nejde zničit samozřejmě, takže tak, no, tak to je... První nástroj. Hele, druhý nástroj. Tohle osobně se mi líbí. To jsem se inspiroval uh, železnou panou. Akorát tady teda, nebo nafukovací, teď nevím. Hmm. Akorát tady teda nemáme nic ostrýho. Ale schválně, zkusit tam vlíst. Ne, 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 to je dobrý, klidně si tam vlez. Ale ono to je fakt zážitek, protože ono i ten trebdor se zavře, ono to fakt stojí za to. Tak, a všimni si, když to zavřu, tak se zavře i trapdoor a skrčí tě to. Docela, myslím, klaustrofobický. <laughs> No, a tady si budeš takhle sedět jako dozorce gamer, tady máš takhle lavičku. Jo, aha, pozor. <laughs> Takže <laughs> tak, no. No a to pořád ještě není všechno. Ano, to není všechno horsté. Co, co pro nás ještě máš? <laughs> <laughs> a ještě k tomu Pepi dostaneš bedrokovou celu. Hele, tady tohle je asi, bych řekl, dominanta toho vězení. Když si stoupneš sem a zatáhneš zapáku, zkus si to. Nebo já ti tam jako nezavřu, ale koukni tam, jenom tam nakoukni. Kdybys tam vlez a postavil se, tak o tam to nevylezeš. Bez Enderperly, bez lodičky nejde to. Můžeš jako zničit ty bloky, co tam jsou ničitelný, ale nevylezeš prostě. Nep nemůžeš se skrčit znova, jestli víš, jak to myslím. Kápu. Takže skvěle fungující uh, cela, s tím, že můžeš toho někoho pustit ven tím, že mu hodíš třeba Enderperlu, teoreticky. A nebo Chronus. A nebo, nebo ještě Chorus Fruit by mohl mít a teleportoval by se, a nebo tu loďku. Jo, Chorus, ne Chronus, jasný. To nevadí, to je úplně, to je úplně jedno, ale jako prostě musí mít nějaký item a nebo umřít teoreticky, ale to sám ten člověk neudělá, Jo, všiml jsi tady mýho uh, sex dungeonu, co tady je trochu O to Cože? <laughs> Toho si nebude všímat, uh, no a když už jsi slyšel něco, co tě pohoršilo, tak tady je sebevražedná jáma s dírou do vojdu, nevím, jestli to vůbec má někdo jiný na mineru. Jo, chápu. Takže to je taková zkratka domů, <laughs> řekněme, pokud mm -hmm. má teda člověk nastavený spawn point doma, no a zase, jako když se to zavře, tak potom nejde vylíst ven. Tak co bys na to řekl? Jak to na tebe působí, co? Dozorce. Um, je to dost morbidní, teda jako říkal jsem, <laughs> že tady budeš mít ty věci jako drtič lebek, ty jo. Můžeme to přejmenovat, může to být třeba, já nevím, co by to mohlo dávat, pohlavky? Pohlavkovač? Um, louskáček. <laughs> jo, nebo tak. A proč se rozhodnul vlastně udělat něco takového citronu? To by mě jako zajímalo hodně. <laughs> tak to je dobrá otázka, protože pamatuješ, jak jste s Bigem řešili nedávno ten odbouchlej obchod? Ano, ano. No, tak on mi původně napsal do chatu, že ten obchod byl můj, že ho odbouchnul mě, takže já jsem v té epizodě se rozhodl, že ten náš hrad, co tady stavím, takže udělám pod ním i vězení a že ho normálně dám do čpolíz pro takovýhle případy, víte co, abyste nemuseli jako dávat bany, i když teda ono z toho plynou zase nějaký odběry, jo, takže to nechám na vás, co vy využijete. No ale pak jsem se dozvěděl teda, že to nebyl můj obchod, ale stavba započala, tak jsem se rozhodl, že to takhle celý dodělám. Uh, hodlám teda jako dělat i normální jako podzemí, jo, relaxační místnost, nějaký takový hezký ozdravný centrum, ale pak zase z tohohle toho bude dětský koutek. Ale teď je to, teď je to teda vězení a mučírna. Mně se nejvíc líbí, líbí tady ta bedrock. No, to dalo docela práci. Když tě takhle vezmu jako za oponu doslova, tak já jsem musel TNTčkama odbouchávat hrozně moc bedroku, abych našel tu ideální konstelaci, ze který bych to mohl vlastně vyrobit, že jo? Jinak by to ne nešlo. Jo, jasný, jasný, no. Jako jsou tady i cely, který jsou jedenkrát jeden blok a fungovaly by, ale jako najít celou, co je 2x2 do L, takhle to se mi nepovedlo. Za všechny asi 400 TNTček, myslím, že jsem udělal možná největší výbuch na Mineru, ale nic se nestalo se serverem, takže, takže dobrý, <laughs> uh, tak nikde nic, jako, fakt nic. Tohle je jediná celá v okolí a když jsem dával divákům sít, jak je na webu, že jo, aby našli mm -hmm. nějakou další, tak další je až někde o 800 bloků mimo takže Pak. tohle je docela fajn, no. Hustý. Jako možná je blíž a nenašel ji nikdo, jo, to je taky možný. To dalo asi jako trošku víc práce, než jsem původně čekal, ale hustý. Hustý. Já jsem rád, jestli, jestli, se ti to líbí, tak to určitě stálo za to. Každopádně oficiálně, nevím, jestli vy to budete chtít používat, ale můžete sem kdykoliv s tronem, uh, je to tady vlastně všechno připraveno k použití. Jenom si sem někoho zavíst. Mhm, uh -huh. využiju asi někdy. No, tak jako pokud bude, pokud bude potřeba, že jo, jako... Jen tak, bezdůvodně bych samozřejmě nikoho nezavřel. Nikam. To ne, my jsme správná. Pop, ty jsi sám na toč police. Super, tak už mám i, už mám i znělku ve videu, bez vás. To jsem zadal úplně lehkým hláskem, úplně toč, Řekl bys, že by to teda mohlo být jako oficiální minor vězení, můžu to tak brát? Uh, asi jo. Super, super. Jinak vedle teda byl vodní výtah, raketky jsou rychlejší, ale na tom výtahu mi přijde zajímavý, že ta z něj neteče, ta voda. To mám udělaný pomocí těch lightning bloků, nebo light bloků. Jo, tak krásně jsem přistál. Jo, na věži? Jo, tady. Oh. <laughs> no, kdyby tě to zajímalo, tak ještě na konci těchto těch hradeb chci udělat... No, aha, ty tady máš most. Jo, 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 chci tady udělat druhou věž, ale ta nebude takhle vysoká, ta bude zbořená. Aby to působilo zajímavě kolem toho hradu, tak si udělat všude hroby a ty budu pojmenovávat po lidech ze streamu, kdo bude chtít, samozřejmě, aby to dodalo tu temnou atmosféru. A ještě bych chtěl odtud, od té hlavní věže, tak dejme tomu tisíc bloků každým směrem, možná míň, možná 800, tak udělat jako malý čtyři věžičky, jak říkám, každou světovou stranou, a ty bych udělal uh, každou podle nějakého živlu. Asi by byly všechny z deep slateu, protože i tron mi dal nějaký deep slate, tak budu moc podle toho stavět, ale že bych třeba udělal na vrchu ne ametistový krystal, ale vodní krystal, fakt jako z vody, pomocí těch uh, light bloků, že by to neteklo ta voda, ale byla by levitující ohraničená, to by mohlo vypadat dobře. Oheň to bude láva úplně stejně udělaná. Jo, to zní hrozně dobře. To jsem rád, to jsem rád. T tak to, to mě moc těší, to, to mi lichotí, určitě na tom jako zapracujem s lidma. Takže říkáš oficiální minor vězení? Může být. <laughs> yes, yes, super, tak to mám radost. A jak říkám, když mě zavřete někdy, tak aspoň budu doma. <laughs> Takže děkuju. Děkuju za takovouhle kontrolu. Tak máš jídlo? Jo, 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 mám to všeho hrozně moc. Super, super. Když tak dole, jestli si vším všim, anebo možná tady ve věži, když pěš o jedno tak tady jsou nějaký zásoby ve stylu uh, raketky, totemy of undying a tak, takže samozřejmě to si můžeš brát, kdyby jsi jako potřeboval při výkonu povolání někdy. Jasný. Ale já to budu doplňovat průběžně, tak možná se objeví i něco jiného. Třeba udělám i zbrojnici v těch hradbách, to ještě nevím, ale tak tam ideálně by se žádný trestanec dostat neměl, že jo? To by bylo nejlepší. Ty ostatně musí, že tě napadlo, jo, tak někdo mi napsal, že mi odbouchli obchod. Můj obchod to sice nebyl, ale tak jdu postavit vězení prostě. Však jo, tak nemáme tady ještě nic takového, takže <laughs> musím to udělat. No, jinak já tám moc děkuji za návštěvu, jsem rád, že jsi přišel podívat na to, co já tady zas mám novýho, protože já stavím hrozně rád, fakt mě to baví. A ten Aquapark, jak jsme se o něm bavili, tak ten hodlám určitě taky dodělat teďka v létě, takže tam tě moc rád taky pozvu a dám ti nějaký volňásky, aby jsi si to mohl vyzkoušet. Kámu, jak bych šel do toho? Já jsem byl uh, <laughs> asi jako úplně random, ale... To nevá... To je tak už možná tři roky, ty zpátky. Na, na tobogánech v mm -hmm. Bulharsku a oni tam měli, že jsi vzal takovej jako donut, do kterého jsi sednul. A pak si měl dráhy a určitý byly jako těžší, lehčí. Jako easy, no a takový potom víc hardcore. Jasně. A ty, do toho jsi prostě set a pak si letěl, že jo, jako pozdě, že jo, je, že úplně na to vzpomínám. víc bych se šel svést do toho. My jsme tam měli tři a to bylo v součástí toho hotelu. Mm -hmm. O oh, můj bože, to bylo jako skvělý. Jako od víc lidí jsem slyšel, že v Bulharsku to mají dobře udělaný ty akvaparky. No to bylo v součástí právě toho hotelu, ve kterém jsem byl. To byl jako úplně obří hotel pitíčkárny tam byly všude. Já jsem měl, já jsem měl to nejlepší nějaký all inclusive, nějaký jako ultra nebo all inclusive něco, že to nebylo jako all inclusive, jakože ještě lepší. Oni měli all inclusive a pak měli all inclusive i jako na pitíčka, na tobogány, na všechno. <laughs> pitíčka vště... pro gamera. Ano, ano, to jsem využíval poměrně jako hodně často. Um, hele, tak kvůli tomu jsem si to koupil, že jo? <laughs> no teď jasný, kvůli pitíčkám hlavně. E, sí, Ježíš, Maria, mi to připomněl, mi to takhle hrozně víc, že nemůžu, jo. I na ten to mám hrozně šel na ten. To bylo tak jako úžasný. Já jsem tam třeba, nevím, asi dvě hodiny jsem tam jezdil, prostě jako hodně krát jsem musel. Nejhorší na tom bylo to, že jsi to prostě musel vyšlapat nahoru. Takže jako unavil se z toho, že jo, pak už jsem byl hmm. jako unavený a šel jsem na jídlo to byl jediný důvod, proč tam lidi nejezdili celý den, že jo? Protože je unavili, to byla ta taktika. No, většina lidí tam šlo třeba pětkrát, šestkrát, že jo? Máš Glowberries? A což je Glow? No, Glowberries. Jestli chceš, tak pojď dolů do věže. Teď se mi tady zrovna utrh a můžeš si je doma pověsit na strop. Možná ještě nemáš, to jsou z 1.17. Jo, nemám, nemám tady ty. Tak si vem. A klidně si to zasaď, on ti to vyroste, myslím, čtyři bloky nebo kolik a pak to začne dělat uh, bobule. Yes. Takže tak, tak to můžeš vyzkoušet. No tak doufám, že ten můj akvapark bude aspoň trochu takhle dobrý, aby si to tam jako připomněl, no, protože plánuju to tam udělat i s lodičkama. To si připomínám, pak budu chtít jít na to bogány, no. Jakože... no, jako to bogánu tam bude hodně. To bylo na pozici, já jsem byl na to bogánu, to už jsou tři roky, jo, úplně <laughs> Tak uděláme to, youtuberský trip do Bulharska, však bylo turné LP na Slovensko, Česko, tak teď dáme Bulharsko. <laughs> Jej, to byly časy, ty <laughs> To jo, no. My jsme už takový jako starý vykopávky. Vůbec, vůbec. Já ne? Já jsem krásný, krásný mladý <laughs> doj, žádná vykopávka, ty jo. Ale tento bogán byl super, já jsem to skoro zapomněl, ty jo. Jak se čem mluví to to, to bo... dlouho nikdo nepovídal nic o to bogánech, víš? <laughs> když jako o jídle mluví na dovolených, nebo co tam mají za, jako že tam někam jdou se podívat a do města v o a u pláži, A tak pitička. O výhledu a zápas slunce, ale ne to bogány, nikdo ne to bogány. <laughs> <laughs> Jasný, no, tak, tak snad se ti bude líbit ten můj i když, jak říkám, Bulharsko to nebude, ale bude tam jezdit na lodích, ve vozíčkách, protože to jde v 1.17 pod vodou a to je tam už restaurace, co jsme stavěli s Bauchyčem, a určitě tam chci to, i skluzavky, vše možný, tobogány, i loupy tam budou, a FK loupy, že si tam budeš prostě moc jenom odpočívat v pohodě. A okay. A ohňostroje samozřejmě, to jde s vodou hmm. hezky dokupy, <laughs> když se to rozpustí kyselina sírová, bombový. <skrý> uh, napadlo mě, možná tady někde mám ten sníh, že bych ti ho dal s sebou, já ho tady někde skladuju pro trona, Tamhle vzadu, jestli si všim, tak mám mega moc a to mám právě pro trona. Abych mu nazbíral celý ten stack, tak je tam více jak stack kaldronu. Tady nic, tady nic. Hm, ne, tak asi nemám. Tak to ti doručím potom s těma villagerama případně. Hele, tak jo, tak děkuji moc za návštěvu za pokec o tobogánech, To bylo takový takový hezký. letní a krásně letní a tematický ano. <laughs> tak jako aspoň jsi mi tady oletnil ty zimní hory. Já jsem se tady vysloveně jako schoval před horkem do svého letního zimního sídla. <laughs> Takže tak, no. Dobře, dámy a pánové, pokud se vám tato epizoda líbila, určitě zanechte palec nahoru, nezapomeňte nahodit odběr, zvoneček, dole máte odkaz na Gamera, stejně tak na ně můžete prokliknout i v názvu tohohle z toho videa. Já teda Gamerovi ještě jednou děkuji za návštěvu, mějte se pěkně všichni a zatím, čau čau. Mějte se hezky, ahoj.